Dámy a pánové, dnešním hostem je Tereza Urzová, praktická lékařka. Ahoj. Ahoj. <laughs> Kromě toho, že jsi praktická lékařka, taky sloužíš někdy v nemocnicích. Hmm. Ty jsi mi říkala, že jsi dneska přišla z noční na tento hmm, podcast. Hmm, hmm. Jo, jo, jo. Co to znamená? No no, že jsem přes noc byla v práci a pak jsem byla doma otečně. Takže jsi jako nes, jo. nespala a přišla si teď no, já jsem naštěstí měla tu noční docela klidnou, takže já jsem jako měla možnost se pár hodin prospat, takže nebylo to, že bych celý dopoledne byla mrtvá, ale jako jo, byla jsem v práci celou noc, no. Tak to tě obdivuju, vypadáš jo. jako víc fresh jak já. A to já jsem, já jsem stával odpoledne. No, tak já ne? jsem podovolený, takže ještě jako vám teďka na odpočíváno dopředu. Ty jsi praktická lékařka primárně? Hmm. A Prosím tě, kol kolik ti roků jenom pro diváky? Mm, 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 mm. Plus minus. Už. už 30, bohužel. A no. já vždycky, když se řekne praktická lékařka, tak si představím 50-60 let. No. A prosím tě, proč se rozhodla jít dělat praktickou lékařku. To ti jako, jak no. přišlo, přišlo tak sexy to povolání? No. Já, když jsem studovala medicínu, tak já jsem několik let, až v podstatě dokonce do poslední státnice, byla rozhodnutá, že budu psychiatr. Hrozně jsem se na to těšila no. a vlastně všechny stáže jsem přizpůsobovala tomu, že budu dospělý psychiatr a tak. A po té poslední státnici se mi to nějak rozleželo, protože mě taky docela baví interní lékařství, což je medicína v podstatě vo všem, takhle v tom, přišel já nevím, játra, trávicí, trák srdce a tak. A říkala jsem si, že když půjdu psychiatra, tak celou tu somatiku, takovou tu fyzickou medicínu zapomenu a hmm. přišlo mi to škoda. Nicméně, interna je obor, který se primárně dělá v nemocnici. Může si člověk potom jako někdy otevřít interní ambulanci, ale primárně je to jako nemocniční obor, takový jako velký, královský. A mně se úplně nechtělo zůstat celý život v nemocnici, tak jsem se rozhodla, že budu praktik. Mně se to taky jako líbilo, že jednou člověk má ordinaci, chodí mu tam ty lidi a ty rodiny a on ty lidi zná a je to takový, něco přijde něco na pomezí lékaře kněze, někdy. Mm -hmm. <laughs> a já tam vlastně ty příběhy, co jsem chtěla na ty psychiatry, tak já mám i v té své ordinaci nakonec taky. Jasně. No, a... a znáš ty lidi jako osobně? Jo, už jo. jo. A kolik ne, máš ne, třeba jako... pacientů v kartotéce? Jo, takhle. já já nedělám jako sama, já nemám svoji ordinaci. Já jsem zaměstnanec v ve dvou teda různých ordinacích. Takže my máme kartotéku docela velkou. Řekla bych, že ta ordinace ta menší, ve který dělám, tak má asi 2000 pacientů. Takže já samozřejmě neznám všechny, ale některý ty pacienti. Ty když chondry, se... Chondry, jo, že jo, přesně, vracený. tak hypochondry <laughs> už znám. <laughs> no, ale někteří pacienti se vracejí, pak samozřejmě e, zajímavý případy si člověk pamatuje, když mm. někdy řeší. A pak některý ty pacienti, když jsem v ordinaci, kde se třeba střídáme s nějakými lékaři, tak když něco potřebují, tak už se objednávají cíleně ke mně, takže by se dalo říct, že mám i svoje pacienty. No, a je to příjemný s některými. A co jsou takový jako zajímavý případy? Na, no, na tom praktickém lékařství je hezký, že mi mimo lidských příběhů od. Já nevím, teď mě napadá teda akorát smutný, jo, kdy paní řešila domácí násilí. Ale okay. tak jako, i, i jako hezký příběhy v životní, tak uh, my se setkáváme se strašně širokou škálou diagnóz. Takže já jako přicházím do styku, ježiš, tak teďka, teďka mě zrovna žádná nenapadá, ale <laughs> uh, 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 je to jo. jako někdy detektivní práce, ne? No Obělíc jo, někdy to. detektivní práce, uh, mě třeba přijde jako kolikrát zajímavý, když já si pošlu nějakého pacienta, jako kterého který usoudím, že je jako vážnej, tak ho třeba pošlu jako rychle do té nemocnice a pak když se mi vrátí s tou zprávou, co se tam nakonec našlo, tak je to vlastně zajímavý pro mě, no a já furt vymýšlím nějaký ty zásný diagnozy, no uh, Třeba člověka, který měl uh, uh, prohozený orgány v těle, jakože měl opačně tam. Má, Záleží no. na tom, jaký? jako? Uh, všechny všechno to mělo točené v těle. Jako, že měl plíce v paměti ne, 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 to ne. <laughs> zleva, zleva doprava, že měl srdce jako na první Jo, takhle. No, no. No, no. Nebo... Což u některých orgánů to prohození nevadí. No, že? no, přesně. No. a u některých jo. Jo, jo. jo. Hmm. Nebo. Uh, nebo uh, s, Počkej, a což... ještě. Uh, hmm. A má to nějaký jako, dopady, to z toho? je dobré o tom asi vědět, že je, to je... operovat no, třeba, ono, jako? ono, záleží, jestli potom ty lidi jsou nemocní ještě s nějakýma dalšíma věcma. Jako asi, no. v, asi může nemusí. Jako já si nepamatuju zrovna to, tohle člověka moc detailně protože mi dones akorát jako zprávu, že přišel na nějaký jako další potom odborný vyšetření, tak mi to jako přišlo zajímavý ale no, nebo teď nedávno jsem tam měla zánět, žil takový docela hodně vzácnej, když mi potom to pán přišel, měl ošklivý takový jako fleky na nohách, říkal, že to má od včera, že se mu to posouvá, tak říkám, no tak to určitě, uh -huh. tak to je jako nahned do nemocnice, uh -huh. tak jsme ho poslali, pak když donesl zprávu, tak já jsem si musela googlit, co to jako znamená, protože jsem to nikdy neslyšela, uh -huh. no, takže jako dobrý, že je to vlastně zajímavý pro mě, no. Hele, a co ti je jakoby, je zneužívání té péče Fink, dělá se to? Děje se to, akorát mi přijde, že spíš než u hypochondrů, e, některý, nebo jako, jak bych to řekla, mě jako nepřijde, mě většina těch lidí, u kterých mi přijde, že tu péči zneužívají, nepřijde jako hypochondři. Mně přijde, že oni spíš jenom chtějí být zevrubně vyšetřený, uh -huh. ale zároveň nemusí být hypochondři. Uh -huh. e, a některý, anou. no, a některý, bohužel bo, je to tak, že některý lidi. V, v tom umějí chodit, což je jako dobrý pro ně, že jako vědí, co mají říct, aby je doktor poslal na nějaké vyšetření, protože jinak by tam to vyšetření nebylo jako úplně v pořádku jim napsat, protože to samozřejmě pojišťovnu stojí nějaké peníze. Mm -hmm. Takže jsou určitě lidi, kteří jsou vyšetřovaní líp a oni vědí, jak si to zřídit, a, a dalo by se říct, že trošku ten systém zneužívají, což by asi tak nemělo být. No. Mm -hmm. No, já možná patřím jako mezi ty lidi, nemyslím, že jsem hypochondr, hmm. ale patřím mezi ty lidi, kteří mají jako rádi jistotu a data hmm. Hmm. a někdy bych byl jako ochoten zajít si na nějaké ušetření, třeba i preventivně. Hmm. Je mi jasné, že to stojí peníze, Jasně. já bych si za to zaplatil. Jo, jo, a to, to, ale, to, je, to je možný. To je možný. Jo, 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 to takže je já možný. můžu si zajít na CT jo, jo, jo. a říct, uh, a Myslím, že i CT se dá zaplatit. Já teda si nevybavuju, že bych s někým řešila CT, ale typicky chodili lidi s žádostí, že si chtějí prostě udělat preventivně ultrazvuk břicha Jasně. nebo uh, mladý ženy na ultrazvuk prsu, ač tam jako nebyl úplně nějaký důvod, proč bychom je měli sledovat. Takže jako je to možné, ale v, já jim to jako ráda takhle napíšu, ale jako na úhradu. No. Mm -hmm. Mělo by to správně tak. Aspoň, že tak no. Plus My... samozřejmě tyhle ty, hodně se to týká laboratorních odběrů, protože dost často lidi si vymyslí vodzhora, co chtějí všechno vyšetřit. Eh, otázka jestli takový zevrubný vyšetření kolikrát dává smysl. Já spíš od toho odrazu, protože některé ty věci jsou nesmyslné. Ale samozřejmě, pokud to chtějí, tak jim to jako umožníme, akorát si to musí zaplatit. Mm -hmm. no? Je, stalo se mi párkrát, že mi dělali třeba čtyři krevní vyšetření za rok, protože hmm. tady jsem se registroval v nějaký lékařce, tady jsem někam jo. šel, všude kam přijdu, hned mi berou krev. No. A já si říkám, tak nechcete radši ty výsledky, no, co jste no, měli před no, no. třeba měsícem. Jako? <laughs> jo, jo, no, tak tohle, to, tohle bohužel. A pro mě je ještě, problém. já jsem se díval, ty hmm. zrovna ty krevní vyšetření jsou docela drahé. Jako. E, jo, jo, no. To není úplně levná záležitost. No, tak ona záleží, co se vyšetřuje, ale jo, tak jsou to jako 100 korun až tisíce, hmm. když se potom hmm. dělá nějaká jako laborka taková, bych řekla, rozšířená základní. No, jako to, to, v tomhle je problém, že ten systém zdravotní a vlastně jako sdílení těch informací o tom, kdo jaký vyšetření postoupil, tak je dost neefektivní a tak jako i v tom nějaký bordel, takový jako dezorganizovaný to je. Že mě třeba, když přijde pacient, tak novej k registraci a přinese si zprávy od předchozího lékaře, tak je to ideální, protože já kolikrát vidím výsledky, vidím, kdy naposledy byl vyšetřený. V tu chvíli, když vidím, že byl vyšetřený, že tu krev měl vyšetřenou třeba před půl rokem, tak jako nenabírám to znova. Tak mm -hmm. jako kouknu, říkám všechno v pořádku, maximálně si zkontroluju, že tam bylo všechno to, co chci. Ale bohužel jako nemají to všichni, pak já to jako nevím a tak se občas stane, že do těch lidí pícháme častěji. Ty říkáš, a... že to donesou, jako, že to z papíru, že to donesou? Jo, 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 některý donesou. A nenosí no. se to na fleškách dneska uh, už? Ne, ne, ne. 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 <laughs> <laughs> nenosí, nosí, se to papírově, protože... Že je to poslal někdo no. Maílem, ne. Uh, ono správně, mailem by se to nemělo posílat ani kvůli bezpečnosti. Jo. Jo, tam jako sdílení, těle, sdílení informací obecně i mezi lékaři je problém. Dneska to probíhá tak, že každý specialista a, nebo nemocnice, když ukončí práci s pacientem nebo nějak vyšetří, tak by samozřejmě praktickému lékaři měla poskytnout zprávu z toho vyšetření. Uh, hodně málo lidí to pošle třeba poštou nebo nějak, uh -huh. nebo jako asi by to možná šlo do datovky, to nevím, my tu datovku nepoužíváme, ale hodně málo z nich poštou, většina to vyřeší, takže to vytisne dá to pacientovi a on by to měl donést, uh -huh. což se bohužel nikdy nestane. Um. Baví tě to ta práce. Jo, je to super. Je to, je jo, to super. Jo, jo. Jo. <laughs> že statement jo, jo, je to jo, super, jo, jo, od toho jo. se můžeme odrazovat. Ne, mě to baví. Takže jako... všechno růžový jako na, na obláčku. A, ne, ne, a... Tak. <laughs> ne, tak. samozřejmě jsou chvíle, které nejsou hezký. Uh, někdy se člověku něco nepovede, uh, ať nevy si medicínsky, kolikrát třeba i v té komunikaci, že si třeba s tím pacientem neporozumíme. Já mám teda štěstí, že mám pocit, že se mi to neděje moc, nebo já nevím, to by asi bylo na anketu mezi pacientama, ale jako já mám pocit, že s nima vycházím. Doufám, že si to myslí oni, jo. Ale jinak jako mě to baví, mě to přijde jako hezký. Tak to je dobře, to rád hmm. slyším, že tady máme někoho, koho to baví. Hmm. A ještě se ptám, jsi spokojená s penězma? Já jsem v privátní sféře, takže ano. Jo. <laughs> okay. No protože uh, já narážím na to, že teďka vlastně se opět otevírá téma uh, pracovních podmínek u doktorů a teďka hmm. má být snad nějaká novela zákona, která rozšiřuje přesčasy hmm. a hodně se to řeší a pan Válek říká, že to není takový problém a odbory říkají, je to problém. Hmm. Je to problém přes časy. Je to velký problém. a já bych obecně řekla, že celý státní zdravotnictví je velký problém v tom, jak funguje. A není to věc nová, je to věc, o které se mluví desetiletí. Mně přijde, že už je to takový jako standard, že pořád zaměstnanci ve zdravotnictví, zejména teda v tom státním sektoru, ve státních nemocnicích, jsou nešťastní z toho, jak ty podmínky jsou nastavené. A teďka to teda bohužel jako vygradovalo mnohem víc tím, že se legalizuje to větší množství těch přesčasů. Dálo no. Dalo by se říct, že zdravotnictví české je v takovém rozkladu? Uh, myslím si, že ano. A nicméně já si myslím, že v rozkladu je dlouho. A já teda nevím, jestli uh, ty protestní akce, které jsou teď, jestli to bude znamenat nějaký jako velký příspěvek k tomu rozkladu, nebo to bude taková jako vlnka, která se zase ustálí, ale myslím si, že jako ten systém, jak je nastavený teď, je jako neudržitelný. To... V, o co tam jde? Já vím, že jsou hmm. tam přesčasy. To znamená, jo. že vy sloužíte přesčasy a oni chcou, abyste hmm. ještě víc sloužili přes času, protože uh, mají málo doktorů? jo, jo. Tam je pro, obecně problém, že v, v tom státem provozovaném zdravotnictví je málo lidí, málo peněz. Nebo respektive, jako já bych řekla, ono by to možná asi šlo tím, jak to je, ale tím, jak je ten systém nastavený celé jako efektivně a doktoři dělají práci, kterou by možná asi úplně dělat nemuseli, do toho hromada těch vyšetření se dělá duplicitně, pak samozřejmě nějaký to zneužívání péče, tak tím, jak je to neefektivní, tak se to projevuje tak, že je tam málo peněz a málo lidí. A bohužel to, že ve státních nemocnicích tím, že jsou platy daný nějakou tabulkou, že nejsou ty doktoři spokojení s těma platovými podmínkami, tak to už je problém, který se ví dlouho. Pak e, další věc jsou ty přesčasy, které teda jako bohužel, ono to není nic nového, ono se to dělalo doteď, protože v nemocnicích ten nepřetržitý provoz musí někdo pokryt. A standardně, jako já bych řekla, že 24 jsou takový standard. A to bych řekla, že ani jako pro, pro ty doktory není takový problém. Tam je problém. Počkej, počkej. 4, jakože 24 hodin. 24 hodin vás Jo, jo. Ale tohle zrovna bych řekla, že není takový problém. Problém jsou 2, 30, jako 8 a 40. Přijde jako jo. problém, teda už toto. Jo, jo. Ne, jako uh... Problém jsou zejména... Promiň, já jsem myslel, že jo, jo. zákonník práce říká snad nějakých 12 hodin. E, ano, akorát, že ten zákonník práce v té podobě, jak byl e, doteď, tak se dalo e, udělat to, že ta, e, že ta povinná přestávka, která tam je, mohla být až po té 24 hodinové směně. Jo, takhle. Jo. Zatímco teďka, jak je ta novela toho zákonníku práce, tak tam je to jasně daný, že v rámci těch 24 hodin musí být minimálně 11 hodin přestávka. Mm -hmm. no. Tam Ono je právě teďka e, mm -hmm. v těch protestech tam je. Trošku neštěstí, že se směšují dvě věci a že v tom je trošku takový informační chaos. Jedna věc jsou přesčasy, to je problém, a proti tomu ty doktoři protestují, protože tím, že se zlegalizuje to množství přesčasů, který dělají, tak má jako pocit, že už jim jako nikdo nepomůže od takového jako psychického nátlaku k tomu, aby sloužily směny typu 32 hodin, 8 a 40 hodin a takovýhle. Počkej, a to přece není fyzicky možný, ne? uh, Nebo jako... Dělají to lidi. Dlouhodobě to není fyzicky No dlouhodobě možný. to není fyzicky možné, ale tak když je člověk mladý, tak jako po 8 a se přijde totálně zdevastovaný. Ale tak ono to, uh, hmm. tam to není jako, že on člověk, když má štěstí, tak fakt třeba jako na pár hodin oko přimhouří že v té službě, když je na lůžkách. Nicméně uh, i když se člověk, já nevím, čtyři hodinky v té noci vyspí, tak v té práci to nikdy není kvalitní spánek. No, takže člověk, jako já jsem 8 a 40 nikdy nedělala, protože tam u nás, kam chodím slouží, tam se nedělají. Ty se dělají spíš jako na periferii, v okresních nemocnicích. Takže já nevím, jaký to je. Musí to být strašný, podle mě ty lidi chodí totálně zdevastovaný. Já jsem nejvíc měla 2 30 a jo, a to teda ještě, to teda ještě řeknu, že to byla teda mojí vinou 2 30 protože mě jako by vyšla práce u dvou zaměstnavatelů. A, no, a to, jako, to je docela to je tak jako hraniční pro mě. No, hmm. no. A s tím, že já teda mám maximálně 24, teďka, když sloužím, ale lékaři, kteří jsou na úvazek v těch nemocnicích, tak prostě v, e, 32 hodin běžně. Mm -hmm. No, takže tam je problém e, v té legalizaci, že se vlastně jako řekne, že tohle je jako v pořádku a že tam je prostor vlastně proto, aby oni byli do té přesčasové práce dál tlačený. No, a pak je věc druhá eh, změna zákonníku práce a těch povinných přestávek což eh, bych řekla, že je paradoxně trochu neštěstí, protože. Eh, On zákonník práce tím, že od, od ledna umožní dělat maximálně 12-hodinové směny, tak ono je to jako hezký, že člověk je maximálně 12 hodin v práci. A myslím si, že to je jako něco, co my tady potřebujeme do budoucna. Ale jako bylo potřeba to asi nějak jako koncepčně řešit v řádu let a ne říct, prostě máte tady tři měsíce na to, abyste překopali celý ten systém nemocnější na to, abyste dělali dvanáctky. Mm -hmm. Protože teďka je to tak, že. Eh, to množství doktorů, který na to mají, je takovej, že ty doktoři jako pro ně už je lepší být radši 24 v té práci, než furt jako pendlovat sem, tam, domů a stejně jako, když budu o víkendu dělat jako dvě noční za sebou, v sobotu v noci, pak v neděli v noci, tak je to jako na mm. To už je lepší pro mě být pro celou neděli od rána do pondělního rána v té práci, no. Mm. No. S tím, že s trochu štěstí si na dvě, tři hoďky jo. někdy jo, dřív, jo, No, no, jako, ale ty o tom vyprávíš, jakože je to hmm. normální věc, která se děje, um, ale myslím si, že pro člověka, který do toho jako nevidí, a slyší to třeba poprvé, tak prostě to je masakra. Hmm. To je jako, přemýšlím nad tím, přece když ten doktor je tam teda 24 nebo nedej bože 48 hodin, tak přece ten jeho výkon musí být tím ovlivněný. No, určitě. To, jako, jako, já si nedovedu představit ten druhý den, když tam dělá někdo tu 8,40. To prostě to je podle mě jako nelidský a já bych asi jako nechtěla takovým člověku přijít jako pod ruku. Uh, já teda za sebe jako, pr Promiň, no. může, může reálně je pravdou, hmm. že prostě kvůli přesčasům tak pacient uh, dostane horší péči? Jo, určitě. Hmm. Pan jo, Válek říkal, jo. že ne, prej. ne, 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 určitě to tak je. Pan ministr zdravotnictví říkal, uh, že prej ne, že to nehrozí. Ne, jo, jo určitě, no. <laughs> <laughs> tak, jasně, tak já nevím, kdy naposledy posledy dělal 40, ale ne, je to určitě... Tohle to není věc, tohle není boj akorát těch jako lékařů za jejich volný čas. Tohle je boj i za péči kvalitní pro ty pacienty. A e, samozřejmě, 12-hodinová směna je něco, co by bylo nakonec nejlepší pro všechny jak pro pacienta, tak pro lékaře. Nicméně v tuto chvíli si myslím, že tím, že tady na, ty, na zavedení těch dvanáctek máme jako do ledna pár měsíců, tak bych řekla, že tím, jak se to zavede teďka na rychlo, tak to bude ještě horší, než to bylo. A uh -huh. e, bude v tom zmatek, jak budou furt jako pendlovat ty doktoři sem tam. E, mám obavu, že při rychlý zavedení těch dvanáctek může tu péči ještě zhoršit. Jako, ono asi třeba za nějakých jako pár let, pokud se dostane do toho systému třeba ještě nějak víc peněz nebo se nese víc doktorů, tak ono se to nějak ustálí a nějak to jako půjde a pak to bude dobrý, ale asi se to nemělo dělat takhle rychle. Mm -hmm. A ta e, iniciativa těch mladých lékařů, e, oni to i právě říkají, aby se to nezaměňovalo, že oni protestují proti té legalizaci přes času a za teda lepší platové podmínky, ale to, aby tam teďka byly ty dvanáctky, to oni nepodporují, to nechtěli. Mm -hmm, Říkáš mladí lékaři, hmm. m, jsem teďka slyšel m, nějakého pána, nevím, vím, koho, nevím, jak Doktora říkala, že prej m, nejvíc ty přes časy, že na to dopadají právě na mladí lidi. Určitě. Že jsou nejochotnější jako vlastně no, se uh, nejochotnější bych neřekla, já bych řekla, že to je, ježiši, já nechci mluvit prostě. No, uh, tak jako bych řekla, oni tak jako trošku musí. Je to moje Je to moje bávka. No, já, jsem, já jsem chtěla říct padající ale že to prostě skončí na tom nejmladším. Ale. Že uh, je to taková ta to, klasická hmm, vojenská jako, jo, ano, hierarchie. Přesně, prostě jo. ty si přišel tak trp, protože jo. já jsem taky trpěl Je jsem to byl vojenská věců. hierarchie, která mě to jako došlo až jako postupem času, co jsem tak jako viděla jinak. jinak já jsem teda teďka praktik, ale za, za prý do těch do, do nemocnice pracovat chodím, takže jsem s těma lidma v kontaktu. Za druhý, já jsem si musela odchodit před atestací stáže, takže já jsem v těch nemocnicích pracovala na několika prostě různých pracovištích, odděleních a to, takže, takže jsem jako viděla, jak tam funguje. Je to bohužel jako v armádě, kdy tak, když přijde prostě mladý, tak mně to přijde kolikrát i v těch diskuzích na Facebooku, na Twitteru, jak se jim jako říká zelenáči, nebo jako mladý. Jako mně to přijde, jako mně by to přišlo blbý takhle mluvit i v 15 letém člověku, tak jako mladý, to odslouží. Jo. No a ono tam takhle je, že on přijde ten mladý. Teďka dostane ty služby z pravidla svátky, že jo, protože to už nikdo sloužit nechce. Uhum. A on, když to, je teda... ten argument, ale já mám rodinu. Jo, jo, já mám jo. děti a rodinu, takže jo. já... A jo, tak to asi, to asi bych řekla, že snad, snad teda doufám, že s, s, když má teda někdo rodinu, tak se to nějak dohodne, no. Ale jako, když člověk nemá rodinu je mladý, tak to je prostě jistota, že nějaký ten sváty chytne. A takže hodně, hodně to dostávají ty mladí. a mě to kolikrát... Uh, já jsem z toho tak jako měla dojem na některých odděleních, že když ten mladý potom už odslouží několik těch let a už se služebně dostane mezi ty starší a pak tam přijdou jako další mladý po něm, tak eh, bohužel jsem někdy i viděla, že eh, ty starší jak se dostali do té pozice, jako že už jsou ty starší, tak se chovali k těm mladým stejně, jako když byl, mm. jako bylo chováno k ním. Mm. Že tam není takový ten jako soucit, hele, prostě my jsme sem přišli a byli jsme jako v totální prostě prdeli. A tak tenkrát jsme si asi možná jako přáli, aby se k nám lidi nějak jako chovali, nebo aspoň nás chápali, jako to a bohužel to tam jako někde nefunguje. No. Ale uh -huh. zase jako není, není to takhle všude. Jo. Jsou oddělení, uh, jsou oddělení uh, a vlastně najednou i jako já, já jako chodím sloužit, kde mi jako přijde, že to je jako v pořádku, ty lidi se k sobě chovají hezky, mají k sobě respekt a je to jako příjemný, ale bohužel jsem byla i na oddělení, kde to jako moc hezký není, no. tam bych určitě uh -huh. pracovat nechtěla. A ještě jsem slyšel jeden argument, který vlastně říkal, že ty přesčasy takhle jsou v pořádku. To byl argument, že právě ti mladí hmm. tak aspoň se pořádně naučí, že aby jo. to uměli pořádně, tak tam musí být co nejdíl. Hmm. A tímhle s tím, když dělají ty 24-hodinové přesčasy, tak se toho nejvíc uh. naučí. Huh. Mně to přijde takový trošku lichý v tom, že. Taky jste uh. slyšela, ne? Jako... Jo, jo, určitě. Jakože já asi jako rozumím, že člověk nějaký ty noční musí dělat k tomu, aby se něco naučil. Uh. Na druhou stranu, ono to kolikrát je taková jako zkouška ohněm, že člověk nastoupí do práce. Uh. Po té fakultě, bohužel, že to tak, že fakt toho člověk zas tak moc neumí, jo? Takže přijdeš do té práce, teď se rozkoukává, vlastně se ty věci pro ale když to studium na toho doktora trvá strašně dlouho. Jo, jo, A třeba. pak je tam ještě strašně dlouhá praxe, než vůbec můžeš začít to zaměstnání dělat oficiálně. No, uh, já bych tak jako řekla, že ta medicína to naučí jako teoreticky a pomůže člověku vybrat, uh, co chce dělat za obor, ale pak když reálně někam nastoupí, tak stejně za začátku ten člověk prostě první týdny kouká, kde co lítá, uh, teďka všechny ty věci, které má jako v hlavě, tak uvíst je do praxe, se stejně musí jako naučit. Mm. Takže je to pravda, že z začátku ten člověk to moc neumí. Ale bohužel v těch nemocnicích je to kolikrát tak, že člověk jako nastoupí do té nové práce, tak kouká, která bě, a za dva měsíce jde na noční a je tam sám. A ono jako zpravidla má teda někoho na telefonu. Jenomže ono, když se jako ve dvě ráno něco, něco děje a teď má třeba jako nepříjemnýho toho staršího vota testovaného doktora, tak ono jako zvednout ten telefon a ve dvě ráno ho zbudit, ono co není úplně příjemný. A e, pak bohužel jsou i situace, kdy ten doktor, co tam s ním slouží, není třeba odborně úplně tak, jako, že, že by mu jako poradil. Takže ono je to jako zkouška ohněm. Jako já, mě to taky určitě hodně naučilo, ty noční. E, že se člověk jako musí rozhodnout sám nebo nějaké věci trošku jako e, e, řešit v tu chvíli, když se třeba něco akutního děje. Ale za tak velký ten učební za tak velký no tak to říct. Zas tak velkou roli v tom jako učení e, zámci služby podle mě nemají, protože tam mi přijde, že člověk spíš tak jako hasí, e, aby se v noci nestalo nic jako akutního, ale tu reálnou medicínu, kterou se potřebuje naučit, tak dělá přes den. Mm -hmm. No a do jaké míry to, o čem se bavíme teďka, tak je spojeno s penězma. Hmm. Protože jakoby jeden z těch požadavků, který je, tak ty jsi to řekla, tak jsou prostě peníze. Chceme chceme hmm. víc peněz. Hmm. Takže... Mají doktoři málo peněz? Uh, já bych řekla, že na to, co dělají, tak ano. Ono samozřejmě množství peněz je subjektivní. Někomu bude stačit to, co má, někomu nebude stačit ani dvojnásob. Ale uh, já jsem si to tak jako počítala. Uh, člověk, když jako nastoupí po té medicíně, tak má na hodinu 200 hrubýho když vod atestuje, tak přibližně tak jako 240, co jsem počítala z té tabulky. Což jako dobře, tak jako ještě 200 hrubý, když se začátku nastoupí a nic neumí budíš, ale jako atestovaný doktor, který má obrovskou zodpovědnost... Já myslím, že v Mekáči máš stopad hrubý. Jo, tak to Aha, tak já jsem nevěděla. No, já ne, tak nevím, jo, tak... nevím, hádám, ale no, vím, že to bylo třeba 120, 130 no, před no, pár jasně, lety. No. no, Ale jako když je člověk atestovaný, má zodpovědnost za sebe, kolikrát za toho neatestovaného, co tam je třeba přes noc s ním a ještě za e, pacienty, kolikrát třeba tam mají na noc e, 60, 90 pacientů pod sebou, kdyby náhodou se něco dělo, tak... E, asi mi to přijde málo, no. Uh -huh. Já jsem se dočetl, že prý tabulkový plat, hmm. vlastně tam jsou tabulkový platy. Jo, jo, přesně tak. Takže ty nastoupíš a, a vlastně je skoro, ale asi nějaký osobní ohnocení tam je taky, ne? No, jak jde. Jak jde? <laughs> Někde ne. <Aha. laughs> jo, jako takže já. takže mám... je vlastně skoro jedno, jak tu práci děláš. Uh, ano, přesně. A to je na tom, děláš... Jo, jo, to je na tom to špatně, jo, protože... Uh, to, uh, uh. Um, peníze, které dostává lékař ve státní nemocnici, se v podstatě skládají z tabulky, kterou má nějak jako danou. Ta závisí na tom, jakou má kvalifikaci a jakou má za sebou praxi. Je to stejné v Praze jená. třeba v Bruntále? Jo, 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 jo. Je to prostě tabulka daná. Tak, jako ještě... tak to je dobrý být no, doktor v Bruntále, to no, je to, Pokud je to nemocnice provozovaná státem, A tak to je dobrý být doktor v Bruntále, protože mám nižší náklady. Přesně kubek. tak, no. Jo, to jo. Mm -hmm. A k tomu jsou pak ty služby, eh, takže hromada lékařů to má tak, že aby měla nějaký ten plat, který oni, já nevím, chtějí nebo potřebují na nějakou hypotéku, tak musí dělat ty noční. Kolikrát bohužel je to hodně těch nočních, aby jako mm -hmm. v, dosáhli na nějaký plat, který třeba potřebujou a pak samozřejmě by se dalo jako uvažovat o nějakých motivačních složkách typu osobní ohodnocení, nicméně... Ehm, Zrovna někteří mí kolegové, co se mnou dělají v nemocnici, oso osobku nikdy neviděli. Jsou to teda lékaři, kteří nemají, nemají atestaci, nicméně žádný osobko nikdy nedostali. Mm -hmm. A to mě na tom přijde v, v tom státním zdravotnictví dost nešťastný, protože mně vlastně přijde špatně, že jsou lepší lékaři a horší lékaři. Prostě to tak je. A ten horší lékař e, dostává stejný plat jako ten lepší lékař a přijde mi, že tam ani jako kolikrát není motivační složka, nějaká motivační složka k tomu, aby se zlepšoval. Mm. Protože my třeba e, v té soukromé sféře bych řekla, že tohle máme mnohem víc, mnohem víc reflektovaný, protože třeba my máme, e, my když skončíme medicínu, tak samozřejmě děláme nějaký ten kmen, atestaci, ale pak máme ještě e, Jmenuje se to diplom celoživotního vzdělávání. Když se pravidelně vzděláváme, čteme články, píšeme nějaké testy nebo chodíme na konference, tak dostáváme body. A když se nám do pěti let podaří nazbírat dostatečný počet bodů, tak dostaneme diplom celoživotního vzdělávání. Je to tak, že pojišťovny bonifikují pracoviště, který mají lékaře, který ten celoživotní, diplom celoživotního vzdělávání mají. Mhm. Takže teoreticky by se jako zdravotnické zařízení mělo jako vyplatit, aby to lékař měl a mě, měl by nějak ty lékaře motivovat k tomu, aby se vzdělávali. Mm. E, takhle to funguje. V soukromé sféře, v nemocnici, mám e, různé známé kamarády, kteří diplom celoživotního vzdělávání mají, ani nedostali třeba za to ani korunu nebo žádnou mm. motivaci. Pak samozřejmě hromadu těch dalších, kteří to nemají a vlastně jako, proč by si to dělali, protože jako, to je jako k jejich dobrému pocitu, že budou dobrý lékaři, ale ani k tomu vlastně to, ta nemocnice nemotivuje, což mm. mi přijde špatně. Mm. Já přemýšlím, že to je to, no, že je, je tam není vlastně. Já, když jsem doktor, hmm. tak a, mojím jediným primárním úkolem je tam zůstat, co nejdílo, hmm. protože můj plat se zvyšuje s tím, no, kolik let no, odsloužím. Jasně, no. No. Jo, jo. Takže já jsem se dočetl, že a, tabulkový plat lékaře začíná na 39 tisících hmm. jo, jo, a dostat se dá v hrubém a dostat hmm. se dá na 67 tisíc hrubého po 32 letech praxe. Hmm. Takže čím se starší, tím čím delmaš máš no. tak tím máš větší plat. Což ale pořád neznamená, že tu práci děláš líp. Přesně tak. A to jako může znamenat, že tam, ti tě nikdo neohodnotí dobře za to, že jsi třeba jako hodnej na pacienty, že na tebe přijde nějaká pochvala. Ty vlastně vůbec nejsi motivovaný se k těm pacientům nějak jako chovat. Jako, že když uděláš asi velký průšvih, tak možná ta nemocnice to s tebou bude nějak řešit. Mm -hmm. Ale jako... On tě nikdo nemotivuje se chovat jako hezky. A co když si budu stěžovat uh... jako pacient? Když řeknu, paní doktor, pane doktore, <laughs> já se vás budu stěžovat, já napíšu tady mail na jo. prostě to asi záleží info na... za nemocnice, motolce. To... Nevím. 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 já jsem jako ne, nezažila nikdy, to že by se nějaká stížnost, ale, ale, to je možný jenom tím, že jsem třeba jako nebyla u toho, že by si nějaký pacient fakt stěžoval, takže, takže nevím, jak se to řeší, uh, jestli to pak nějak řeší nemocnice i s tím lékařem, to netuším. No. Já jsem no. byl, já, moje domovská nemocnice právě mm. tady Karlovo náměstí, uh, což je fakultní nemocnice Karlova náměstí, ne, co to jmenuje? jo, všeobecná fakultní nemocnice. A jsou tam, já tam, vlastně asi tam nemám moc na co stěžovat, ale někdy se v těch čekárnách dějí teda šílené věci, musím říct. A nejlepší jsou, když tam čekám na nějaké vyšetření, tak tam vozí jako nahý lidi, jo, na lehátku, protože ta čekárna je mezi na nějaký chodbě a oni tam vozí takhle. Nahý lidi a já si říkám, oh, No a hmm. zažil jsem tam právě i to, že paní říkala, že křičela, já se na vás budu stěžovat. Hmm, hmm. Zajímalo, jestli... No, uh, já si, nebo tak jako je možný, že v některých lidi to tak jako řeknou a pak si nestěžujou, je možné, že třeba někdy ta stížnost potom k tomu lékaři ani nedojde, nevím. Jako já ne asi, asi nemám zkušenost s tím, že by na někoho, na nějakého mýho kamaráda v okolí si někdo stěžoval a nějak se to s ním řešilo. Ale tak je fakt, že já taky doufám, že mý kamarádi jsou jako dobrý doktoři. <laughs> Takže, snad, snad asi jako takhle dobrý, no. Hele, kdo ty, kdo ty osobáky jako rozděluje? Je to o tom, že když ty nemocnici seš a víš, hmm. ke komu, jsi do zadku, jo. tak je to jako výhodná strategie uh, k tomu Já jsem si že to je, jo, já myslím, že to je vedení nemocnice. Uh, přiznám se, že přesně netuším, jestli má tam nějaký slovo třeba jako primář nebo a nějaký oddělení, nebo jestli to musí jít vejš, to netuším. Mm. No. tím, že uh, v, Mí přátelé uh, osobko nemají, tak já vlastně nevím. Komu lezli do zadku? Ne, komu nelezli do zadku? Teda. No. Uh, mám tady strašně pěknou mm -hmm. otázku. Hmm. Hodil jsem přípravu na tebe, co jsem měl do hmm. GPT A zeptal jsem se, jestli nevymyslí nějakou pěknou otázku, která by hmm. byla zajímavá. A tak ta se mi líbila. Hmm. Prosím tě, uh, měli by mít zdravotníci větší platek politice? Uh, no, tak já. By... <laughs> tak. Uh... Já bych nejradši, tak samozřejmě z, ně, z nějakého mého názoru politického, tak nejradši, aby jsme nemuseli platit žádné politiky. Takže ano, ale já si hlavně myslím, nebo jako já bych byla primárně za to, mě nejde o to, aby se zvyšovala tabulka. Jako Já samozřejmě můžu podporovat kamarády, aby měli vyšší tabulku, ale já si myslím, že eh, to zdravotnictví by mělo být víc. Eh, Víc směrem do toho tržního, uh, což teda já si myslím, že ono se nevyhnutelně stane, protože tam bude potřeba do toho nasypat peníze, které tam jako jednou nebudou, a i ty lidské zdroje, které nebudou. Ale mě by se když jako. Já dě, dě, když se člověk podívá, kolik platí na zdravotní pojištění. No. to jsou, to jako je docela. Jo. Jo. Jako signifikan no. signifikantní částka na té no. vyplatnice. No, tam je, tam je strašně, strašně moc věcí, které by byly k řešení. A jedna věc je i neefektivita toho systému, která spočívá za prvý třeba v tom, že to je jako další věc, který jako lékaři ve státních nemocnicích nejsou motivovaní. My přijde e, moc řešit náklady toho zdravotnictví. Protože my třeba v ordinaci, když zadáváme nějakou žádanku nebo si objednáváme nějaké vyšetření, tak my jako s tím kalkulujeme, kolik to stojí, protože když budeme mít velké náklady, tak nás ta pojišťovna potrestá. Uh -huh. V té nemocnici mi tak jako přijde, že kolikrát jako tam člověk neřeší, kolik to stojí. E, když odebírá toho člověka, tak ho je, je jedno, jestli ho odebere jako dva dvakrát nebo jednou za dva dny, nakliká se tam prostě hromadu parametrů a moc se tam neřeší, kolik to stojí. Mm -hmm. Takže tam to jako, ne, není tam vůbec jako tlak na to, aby ta práce byla i nějak jako finančně úspornější a Plus teda samozřejmě to je jako černá díra na peníze, i co se týče jako byrokracie, to zdravotnictví. Jsi pro eutanázi? I u nás je možnost tohle to udělat, jmenuje se to Institut dříve vysloveného přání. Je to fakt jako brutální. Fungují ve zdravotnictví uplatky? Potřála jsem večer nějaký akutní CT, ono mě skoro křičel do toho telefonu. Co lékárny? A řeknu konkrétně jméno lékárny, protože je to doktor má. Já jsem čekal, že řekneš Max. <laughs> <laughs> Já jsem se začal smát, co to je jako tohle za bizar. Jaký je tvůj názor na alternativní medicínu. u těch spalníček tam nejde jenom o neočkovaný děti, nějakých ezomatek. ale by si podiskutovat s Jardou Duškem o, rakovině, jo? Uh, uh, <laughs> mě ta myšlenka si v principu jako dává smysl. Ta na hodně tenkým že... No jo jo, přinesla, jmenovalo se to potvrzení ožití. a my jsme tam dali, <laughs> <laughs> my jsme tam dali razítko, že jsme ji viděli živou. Ty jsi řekla, že jsou věci ve zdravotnictví, o kterých se nemluví, hmm. tak jaké jsou věci ve zdravotnictví, o kterých se moc nemluví? bye, -bye.